Realitní kancelář Lexus působí na českém realitním trhu již od roku 1993. Za uplynulých více než 20 let jsme se stali respektovanou společností v oboru zprostředkování prodeje, koupě a pronájmu nemovitostí v Praze a okolí. Díky našim dlouholetým zkušenostem pro vás zajistíme komplexní, vysoce profesionální realitní služby, včetně poradenského, finančního a právního servisu. Jako jediní na pražském trhu se specializujeme výhradně na novostavby. V našem portfoliu naleznete bohatou nabídku bytů, rodinných domů a vil, novostaveb v developerských projektech, pozemků, nebytových prostor ke komerčním účelům i zahraničních nemovitostí a luxusních nemovitostí, které prodáváme pod značkou Lexus Norton. Obstaráme pro vás také služby architekta, pojištění či hypoteční financování vaší nové nemovitosti. To vše na klíč na jediném místě. Lexus patří díky vysokým profesním standardům, dlouholeté tradici a důvěryhodnosti mezi přední pražské realitní kanceláře. Zakládáme si na individuálním přístupu ke každému klientovi. Za našimi úspěchy stojí kvalifikovaní makléři s mnohaletými zkušenostmi a znalostmi pražského trhu, kteří se řídí propracovaným etickým kodexem. Nejvíce však za nás hovoří prodej stovek developerských projektů a více než 10 000 nových bytů a domů. Buďte mezi našimi spokojenými klienty i vy.